Merry Crisis. Happy Crisis. Merry Crisis. Merry Chrysler. Jedu za mamkou, jdu mi vyzvednout a jdeme nakupovat potraviny. Ale budou to tak trochu vánoční potraviny. Potřebujeme koupit vánoční přísady na perníky, všechno, co budeme potřebovat, možná nějaký víno, protože si budeme dělat svařák. Jo, chápete? Takže prostě let's go. Není čas otálet. Absolutely not. Mám tady žvejkačky. Winter Fresh Ice, to jsou moje oblíbené, jenom kdyby se mě doptal. Mamka tady má Dior Lip Oil. Very fancy. Je to teda uleptaný jak hajzl. Proč to tak lepí, Christy? Not good. Dior Lip Oil není můj oblíbený lip oil. Můj oblíbený lip oil je od NYXu. Měli bychom ovšem pustit vánoční písničky. Že umíte zpívat, když jedete sami někde v autě, nebo ve sprše. Já prostě se tak moc snažím, dám do toho všechno, emoce, všechno do toho dám, aby prostě jsem fakt sebe přesvědčila, že jako možná bych měla být zpěvačka. Protože to, jak to zní v mých uších, je něco neskutečného. Anyways, let's go shopping. Christmas grocery shopping. See ya. Makro. Woo, jdeme do makríčka. Vánoční prodej stromků. Bude si kupovat čáry? Stromek. Řekl mi taťka, že mi dá na Vánoce. Ale on bude na horách, takže mi ho nemůže dát. Takže já si koupím stromek sama. Si jo, tolik vánočních proprie. Tady ty věci. Ty někam postavíš a Kara se na to bude prášit. To je prostě lapač prachu tento. To je fakt rozkošné, ale... Ano? To je pro tebe velikost. To je pro mě ovšem. Velký jako Mimi. Sáry, to tak to. Tak to je hrozný, mami, co to je? To se mi tak nelíbí. Oj. Tady toho bych potřebovala a dodalo mi mi to vánoční náladu. A kam bys to dala? Že, bracho? A kam bys to dala, Šárenko? Kde bys stál? Nevím, vůbec nevím, asi v chodbě. Omg, sledujte. Počkej, mami, kontrolujte, na mě nikdo nedívá. Já, rozkaž, a kolik to stojí? 2000 korun. Potřebujeme hodně a hodně světýlek. Ukáž, 700 koč. To je tak drahý. Sej má 149. 149 kč. Led, teplá bílá. No to chce teplý. Kolik to má? 1,8 metru. Teda to potřebuje tak 4, aby mi to něco ozdobilo. Tak tady máš, ne? To máš různý délky, ne? Tady máš. Nic extrém teda. Tak ale jelen. Svítící jelen. To má Nicole Stibnerová, mamka říká. Mamka je fénoušek. Štibrová? No už se nemenuje tak, ona už se jmenuje jinak. Koktejlové třešně, to má oblíbené. To by bylo podle mě dobré do svařáku. Right? Tady mají ty sladké koření. Kořicové z koření. Ty vole, dívej, oni tady mají hrušky, kostky, ovocný koktejl. Tady to mají asi menší sedu. Tady mají ananas, kostky, to mají prostě do toho, do těch, no? Do těch... Do punčů, že? Do nebo tak něco? Do nějakých těch boulí. Tak jako to že? Musím koupit. Tady to? Fruit koktejl. A kolik stojí jeden? Co to je, mamdí? Mini okurky. Tak ty. Čipsíky. Merlci víno suché na svařák. 60 kč. Co to sakra je? Tohle ovšem potřebujeme. Vánoční stromy. Vánoční čaj. Jsem doma. Udělám vám rychlý haul věcí z potravin. Chipsy. To není pro mě.
Ale je to pro kamarády, až tady budeme mít ten večírek. Samozřejmě to budu jíst taky, ale abyste si nemysleli, že zžeru dva pytle na jedno posezení. Což se může stát. To stejný. Vánoční Coca-Cola. To je moje nejvíc na světě oblíbená věc. Já miluji vánočně naladěné věci. Takže když má všechno název vánoční, tak to beru. Ovocný koktejl do punče, co si budeme dělat, to si myslím, že bude mega dobrý. Koupila jsem pro moji mimi petržel, protože vím, že má ráda zelené potraviny a že to potřebuje jíst. Je to její oblíbená věc. Koupila jsem si v Lidlu zinek, hodně kaky, nejoblíbenější ovoce, pastu. Já mám ráda tady takovou tu italiano, tu pevnou pastu. Vánoční čaj, to musí být. Určitě to nebude dobrý, ale líbí se mi to. Koupila jsem si novou kávu, páč mi dochází. Zkouším něco jiného, jo, nějakou italiano. Cornichons. Já nevím, jak se tomu říká, ale tyhle okurky. Žervet, budu si totiž teďka dělat pomazán. Našla se tam 8-metrový světýlka, který si dám na zeď. Tady byla vánoční nálada. Zubní pasta, směs na svařák, parmazán, cibula. Horká čokoláda, to jsme objevili s mamkou, to musím vyzkoušet. Rajčata, sardinky, olivy, zásuvka, sýr, ten bude. Ten musím nechat ještě hodně, ale hodně uzrát. Hořčice, majolka a kartáček. Koupila jsem si modro-fialovej, ten jsem podle mě nikdy neměla tady tu barvu. Taky to znáte, když vybíráte barvu Curaprox-u. Já teda nepoužívám Curaprox normálně, používám nějaký z Lidlu, ale když si kupuju Curaprox, tak tam strávím třeba 5 minut, vážně jako přemýšlím o tom, která barevná kombinace se mi líbí víc, jo? Hodně dobrý. A chleba, samozřejmě kváskový chleb. Ještě jsem si koupila avokádo. Jo, počkat. A koupila jsem si 5-litrové víno. Stálo asi 150 korun, jo? Takže hodně levný. Doufám, že to bude dát pít, ale na svářák nepotřebuješ nic special, takže super, super duper. Good morning. Venku na prv sníh. And I'm very happy about it. Pleť. Bude stejně hrozná, možná horší, nevím. Kaja se tady sprchuje a my jdeme podívat někde, kde je napadeno, nasněženo, aby jsme mohli pořádně mít super zážitky. Včera jsme se dívali na Avatara, na jedničku, bylo to skvělý, protože do kin přichází dvojka, že? Jsme to potřebovali vidět, já jsem si teď uvědomila, že já jsem to viděla jenom jednou, když mi bylo 6. Anyways. Mysleli jsme si, že na Karlové Studánce bude hrozně moc sněhu a že to bude super. Skončilo to tak, že tam nebylo ani hovno, ani prach sněhu. Jo, dali jsme si tu jejich známou vajíčkovou vodu, kterou si tam lidi napouští prostě v 10 litrech. Nevím, jestli je to úplně zdravý, každopádně tento výlet nebyl nic extrémního. Pak jsme přijeli domů a nic už jsme vlastně nedělali, takže proč bych to točila? Každopádně pak jsme si dali guacamole s načoskama. Ty vole, to někdo vykopává díry, vole, v obýváku. Někdo už se asi připravuje na Vánoce a klepe řízky, každopádně. Good morning. Já jdu dneska ke kadeřnici, to jsou moje vlasy před. Už se těším na tu proměnu, musím si udělat ještě make-up, protože takhle nemůžu jít do kadeřnictví. Crisis. Chrysler. Cheers. It's literally everywhere. Whatever. Co se dá dělat, že vede dál? To je moje životní moto, jak jste si mohli všimnout. Používám ho poměrně dost často. Moje další ranní suplementy. První je ostropé střecové kapsle. Dávám si jednu tabletu, zinek. Jedna tableta und chlorella green trio prostě. Taky vždycky hodím kousíček kočce, protože ona to potřebuje. This is my breakfast. Kecám. Dneska bych nechtěla mít kurkumu po celé hubě, opravdu hrozně. Já jdu ze sebou něco udělat a potom se vidíme. She's ready to go. Čím víc se dívám na ty své vlasy, tím víc vidím, jak je to otřesný. Ale to nevadí. Mamka zrovna jede cestou, takže mě vezme, which is very good. Nedala jsem si řasenku, já nevím, čím to je, ale já pokaždé, co jdu ke kadeřnici, tak se cítím jakoby nepěkně. Prostě tam sedím, jako teď v pohodě, ale já tam potom si sednu. Ono mi dělá 0 až 10 prostě transformací vlasů a potom stejně vypadám jak mokrej pes. To je asi tím, že prostě mám spláchnutý celý tadyhle make-up kolem hlavy a vypadám hrozně. Toto je můj outfit, tohle zrcadlo je extrémně zaprášený, takže to nevůbec nebudeme komentovat. Yeah, I'm very lazy. Nechce se mi vůbec prostě dávat dohromady poslední dobou nějaký cute outfit, ale za chvilku aspoň budu mít příležitost. Budu točit TikToky svých krásných vlasů.
Let's go. Ještě jsem zeskočila pro cávičku a chtěla jsem ji na sebe vylít, takže to je amazing. I love myself. Jsem tu a za chvilku už jdu na to. Já jsem vždycky tak posraná z toho, co z toho vznikne, ale vím, že to bude dobrý. Takže se na to vlastně těším extrémně, akorát se netěším, že tady budu sedět tak 5 hodin. Ahoj mami, jo, budeme dělat baléáž. Jo, takže baléáž. Jo, tak čauky. Hello, toto jsou moje vlasy, úplně brutálně hezky, mně se to strašně líbí a nevím proč teda to světlo tady je tak strašný, ale na telefonu to vypadá skvělé, vám sem hodím pár fotek, jak se mi povedlo zapozovat s těmi to vlasmi. Koupila jsem si stuhy ve městě, protože miluju stuhy poslední dobou ve vlasech, na oblečení, všude, jako náhrdelník, všude. Takže doporučuji si koupit stuhy. Jdu se najíst a jdu stříhat video. Všechno. Já jsem se zasekala teď. Já jdu postnout fotky na Instagram. Udělala jsem si opravdu pěkné fotky, takže moc se mi líbí. Moc se mi povedly. To tam nebudu dávat. Dneska je prdící den, nevím proč. Na to, že jim každý den kurkumu, tak asi nepomáhá s tím trávicím systémem. Já jdu ze sebe odmalovat tady ten make-up, protože cítím už paštiku. Jo? Už to není ve formě krásy, už je to paštika. Už je to majka. Takhle chtěla jsem vám ještě ukázat ty vlasy na normální světle, na lepším světle. Takhle to vypadá prostě úplně winter vibe. Jestli se rozhodujete jít na blond, tak tímhle vás chci nakopnout. Běžte do toho. Je to fakt cute a cítím se v tom nejlíp. Neříkejte, že tahle barva mě neslušela zatím nejvíc. Já si to taky myslím. Každopádně jdu si to odmalovat, pálí mě ze čelo a cítím tam to akné, jak roste. Jinak hodně mi píšete na Instagram, že stragulujete s tím stejným, že máte úplně stejný čelo jak já, nebo tváře to jen. A je to normální. Akné vždycky odejde, je to v klidu. Může tam být třeba rok, ale prostě to odejde. Takže hlavně se z toho neposerte. Já se snažím se z toho neposrat. I když mám akné, tak jsem super hot.